Přeji vám krásný večer. Je neděle a já jsem ráda, že se opět díváte na Střepiny. A co pro vás dneska máme? Větší hazardní firmy v Česku bezkonkurenčně fungující několik desetiletí se staly realitou. Sazka začne rozprodávat svůj majetek. Po několika měsíčních vášnivých sporech zda tonoucí firmu reorganizovat či rovnou vehnat do konkurzu, rozhodli její věřitelé o druhé variantě. A svým rozhodnutím dosáhli svého kýženého cíle. Vykroutit dosavadní vedení, tedy přesněji řečeno Aleše Hušáka, Sazce z kůže. A pokusit se tak přivést firmu zpět k jejímu výdělečnému hazardnímu životu. Aleš Hušák se Sazky držel 16 let. A jak to tak vypadá, ani po velké páteční prohře se jí nehodlá pustit jen tak. Nad jeho šéfováním Sazce jsme se zamysleli společně s Bárou Divišovou. Evropa má za sebou výbušný týden. Ocitelný pád akcí mnohých aerolinek, zrušení desítek letů a 20 kilometrů vysoké prašné pozdvižení se opět postarala erupce islandské sopky. Grimsvetten jen během prvních 24 hodin vypudil ze svých útrop stejné množství sopečného prachu, které loni uvolnila sopka Eyjafjallajökull během 40 dnů. Evropané, kteří do loňska znali vulkány především z hodin zeměpisu, se najednou na erupce stávají odborníky. Grimsvetten se sice už uklidnil, další islandské vulkány ale čekají na svou chvíli. Zase budeme muset na pravidelné erupce zvyknout a jestli se vůbec dají spolehlivě předpovídat, zjišťovala Michaela Šmídová. Asi tak by se dala nazvat následující reportáž. Popisuje cestu šesti českých policistů, kteří se vydali vyjednat předání dvou českých lupičů, Josefa Blaška a Rudolfa Tesárka, české spravedlnosti. V Asii je vypátrali detektivové z odboru cíleného pátrání policejního prezídia, takzvaní lovci lebek. Jenže se zemí nemáme vydávací smlouvu, a tak přišel na řadu experiment. O cestě do země, kde na klávesnicích počítačů nejsou písmena a právo je nahony vzdálené tomu evropskému, se lovci lebek vůbec poprvé rozhodli vyprávět Michalovi Kratochvílovi. Špatně vypočítaný konec světa a stejně špatně vypočítaná loupež na poště. Víc v přehledu týdne. To je vše. Příští neděli nás nečekejte. Náš vysílací čas věnujeme velkému finále Superstar. S Davidem Vaničkem se ale uvidíte za 14 dní. Já se s vámi loučím. Naschledanou.